Po úvodních informacích jsme vytvořili tým a společně prostudovali dostupné materiály. Sami jsme si našli pamětnici, kterou je paní Josefa Šánová ze Stonařova. Je bývalou učitelkou. V září 2016 oslaví 94. narozeniny. Při jejím vzpomínání na dětství, školní léta, studia, pedagogickou práci a povídání o rodině jsme poslouchali s otevřenou pusou. Provedla nás celým svým životem, který určitě nebyl lehký. Tatínek Čech, maminka Němka. První republika, protektorát, osvobození rudou armádou. Stonařov byla německá vesnice. Nástup dělnické moci, první postihy v rodině, přemístění na jinou školu, výhrušky. Pak začala tam revenční práce po vyučování. Naskenovali jsme zapůjčené fotografie, přepsali rozhovor perštinou, kterou se dříve ve Stonařově mluvilo. A pak paní Šánová ji dnes ovládala. Tu jsme prostě nedali. Při sezení jsme se domlouvali, co chceme do příběhu dát. Snažili jsme se vystihnout hlavní myšlenky s formulací. Nám pomáhal pak učitel. Udělali jsme prezentaci v PowerPointu a tu jsme v hodině dějepisu předvedli našim spolužákům z 9. třídy. Také jsme jim pustili nahrávku z pamětnicí. Jsme rádi, že jsme i v letošním školním roce mohli aktivně zúčastnit projektu Post Bellum příběhy našich sousedů. Moc vám děkuju a ona si udělala úraz, takže se omlouvá, ale ještě je pořád dobrá, můžete za rok přijít znovu, sobě moc taky děkuju. Taky a já to babičce předám, jo? Děkuju. Jste moc hodný, děkuju. Děkuju.